Marek Němec. Dobrý večer. Dneska nevím, jestli se říká dobrý večer nebo teplota. Se říká 36,4. 37,2. Dobrý večer. Dezinfikovaný jste byl? Jsem naprosto, podle mě. Třikrát dneska už, fakt. Jo? No, no. A kde jste byl? Na vás vošplouk taky ještě. Ve dvou pracech. Je to voda? Je to voda. Nebo kovoda? No, poznáte. Až si večer změříte teplotu, tak zjistíte, co se vám tady nabídli. Marek Němec, slavný herec z Modrého kódu. Opět? Opět, ano. Opět, no, no, říkám to správně. No, no, ano, je to tak. Jaký to byl návrat do tohoto seriálu? Slavobránu, to já co tak představuju? Takový velmi rychlý, protože já jsem se vracel do seriálu Modrý kód a oni se to přejmenovalo na Sestřičky mezi tím. Takže já vlastně točím ten Modrý kód. Vlastně pořád mám něčem novým. No, a oni se teď točí Sestřičky, takže já v tom hraju pořád ještě toho doktora z Modrýho kódu, ale už jsem víceméně asi jediný, který ještě točí ten Modrý kód. Všichni už točí ty Sestřičky teď. Jo, takhle. No. To máte komplikovaný. Tak kdo viděl, ten se zorientoval. No, ale vy jste hrál v Modrým kódu, byl jste za velkou hvězdu. Oni mě takhle krásně mediálně udělali, no. No? Takže to pak... To vám nějak vadí, nebo? Ne, vůbec ne. Vůbec ne, jenom říkám, že to takhle, ano, že to je takový jako spola produkt a spola si za to můžu sám svoji pílí. No ne, tak to vím, že jste byl nesmírně populární tam a pak byl velký smutek, když jste odešel. Byl, a to právě, jak tady Agáta mluvila o těch sociálních sítích, tak já je neměl do té doby. Já jsem si pak v létě to založil, ten Instagram. To jste nestudoval u Agáty, to byla myslím, že musíte mít. Ale ještě, pardon, já jsem založila Leošovi Marešovi Facebook. Dobrý den. A teď tady reklamní brej. Ale Facebook už nikdo nepoužívá. Já vím, ale před těma 20 lety. Jo, to bylo před 20 lety. Ten jsem neměl nikdy. No. No nic, pardon, jenom jsem si chtěla pochlubit. To dobrý. Jsem neřekla nic chytrýho, tak jsem takovou napravila. Ale nebylo to až špatný. Ne, to je dobrý. A platí ti? No ne, ale kdyby dostávala 1%, tak vlastně nemusím dělat nic. Právě. No, a takže vy jste neměl sociální sítě? Teď tím, že jste neznal Agátu, jinak by vám založila Facebook. Ne. No je mi to jasný. Já teda ten mám, přestože není v módě, ale mám ten Instagram a tam opravdu jako plakali takový mladí diváci, kteří to sledovali. My jsme mysleli, že se na to budou dívat dospělí lidi a oni to pozorovali hodně teda jako děti, nebo takový ten dorost. To jsme v jaký věkový kategorii? No, tak bych řekl těch 12, 16, jo. Takže opět tomu, no, a vzhledem k tomu, že to bylo docela rafinovaně napsaná ta postava, já jsem byl takový, jako jsem nemocný, že mám tu bipolární poruchu, jo, takže ti emáci se s tím tak jako stotožňují do toho. Ta Sabina zase, která byla moje partnerka tam televizní, tak ona nemohla mít děti, takže my jsme takový porouchaný pár, takový rozbitý panenky, takže oni nás milovali právě za to, že jsme takový rozbitý panenky, no. No, ale tam se plakalo strašně, že tam se psali dopisy, ať vás vrátí. Říká se to, že fakt si to jako lidi přáli. Tak jsem se vrátil. A vy jste se ptal původně, jaký to bylo ten návrat. No. No jako hrozně rychlý právě, protože zpátky do vody a tenhle ten můj doktor se musel vracet vždycky v takovém jako... To je zvláštní věc, jo. Ten doktor... No, půjdejte. To je magor, jo. To je magor. A on vždycky... Oni vždycky vyšlou na nějakou misi, kde prostě hoří domy a... On to jako přeskáče všechno, udělá 16 těch masáží otevřených, srdečních a potom ještě někomu pohladí duši. A já se nebudu vůbec koukat. Nedívejte se. Oni pracují na nějaký sociální sítě, že? Ne, já nevím. My posloucháme, pardon. Ne, blbněte. Se můžete tam přiučit o zdraví. To nás bude, já vás rozsadím. No. Tak... Jaká to je bodový dobe společnosti, tak se neumí chovat. Já právě už jsem dneska vyřáděný docela, tak já, ale rozumím jsem jenom tomu. Na tom hřišti, tak já jsem úplně se tady furt směju. Ne, nic. No, ne, ale já jsem taky právě často na hřišti, ale říkám, dneska naštěstí už mám taky dvě děti. A s nima jsem furt doma teď, jo, v domácím vzdělávání, takže já jsem taky rád, když jsem venku. Ale dneska už jsem jako hodně vybitej takový. Jo, vybitej. No počkejte, ten doktor, co přeskáče těch 16 tam mrtvých lidí. No, je to heroický vždycky ten návrat takový. No, takže jsme hořeli, doutnali a pak jsme jako léčili. No tak, ano, je to zábavný takhle se vracet. No, je to zábavný. No a jste taky ten z těch doktorů, kterého lidi zastavují na ulici, a říkají, pane doktore, já tady mám problém. Víte, občas někdo v záděru, ale já jsem... Záděru, jako specialista pak záděru. Záděru, jako já jsem říkal, záděry nedělám. To je pod úroveň, to je jasný. No, a vlastně ani nic plastického nedělám. Taky ne. Ne, já jdu dovnitř rovnou a dělám ty srdce, no.
Takže kdyby někdo to s ním švihlo na zemi, infarkt, tak to uděláte. Na místě. Ale teď jako vážně jedna taková historka, já mám takového draka velkého, který má metrů čtverečních. Takže vás to zvedne, když chcete lítat, tak jako lítáte s tím drakem. A mě to na chalupě křáchlo s tatínkem, kterým jsem to dal na chvilku, aby to podržel, a on mi ulít. A fakt nikdy neviděl lítat toho tátu. A je to zajímavý pocit, protože fakt nechcete zasáhnout, protože si říkáte, on letí. Je to... Já, nemůžete kazit, jasně. Pak je to takový splněný klukovský sen, jo. A on letěl chvilku, ale pak spadl. A teď spadl a teď tam jako ležel a já jsem volal právě kamarádovi doktorovi z toho seriálu a teď jsem mu popisoval, co jako on se mu děje a jak se může, jo, torzně, jestli je to hybný, tohle. A ten táta, který nemohl popadnout dech, tak měl jako záchvat smíchu, takový... On říká, on si uvěřil, že je doktor, debil. A já jsem fakt jako to jsem konzultoval v těch odborných termínech. Takže to je jakoby ta deformace. A pak jsem řekl, tak ale jako Němče, odejdi. Jo, jsi normálně herce, uklidni. Běž zpátky prostě do dětské tvorby, jo, a nejsi doktor. Ale zachránil jste tatínka v zásadě. Správnou diagnózou. Jo. Netrefil jsem jí teda. Ale... Ne. Jako, ale prodloužil jsem mu život jako tím smíchem chvíli, já doufám, že prodloužil, ano. A co jste mu diagnostikoval, co mu bylo? Já jsem mu tvrdil, že nemá zlomený žebra. Je tak. A prostě, já nevím, prostě nechcete, aby váš táta měl zlomený žebra. Ne. A to si můžete přát, a on je nemá zlomený pak. Ale byli zlomený. Byli zlomený. Tak těsně vedle, no. Těsně vedle, těsně trošku nepovedlo. Takže a to se na vás podepsal hezky, tady ta role. No, fakt jo. Ale je fakt na druhou stranu, že já jsem si říkal, měl jsi to studovat, je to dobrý. Pak jsem teda, no, pak jsem, protože mě nevadí, já jsem viděl poměrně dost věcí takhle zevnitř, různý císařský porody a normální porody. A tak jsem si říkal, hele dobrý, jenom ta jehla do ten epidural, to fakt jako nedávám. To nedávám, to jdu vypít ten barel na chodbu, takový ten s tou vodou v té porodnici. A ta jehla tam mě vadí. Ale jinak jsem si říkal, že bych to... Ještě to šití taky nevím, protože na té základce jsme měli fakt kanavu, panavu jenom a v rámci těch té rodinné výchovy, tak to si jako něco málo pamatuju, ale jinak by mě to fakt bavilo. Jako teď by mě to bavilo, v téhle době by mě to bavilo velmi. Jasně. No, nestalo se. Mně se ještě zalíbilo, že vy jste odcházel z toho seriálu, mimo jiné proto, abyste neměl moc peněz, jste říkal. To se mi líbilo, ten děs, že byste jako herec mohl vydělávat peníze. Hmm. No, to je krásný. Já jsem jako původně divadelní herec, takže já jsem na to nebyl připravený. Vám začali posílat honoráře. Já jsem to neočekával, že... Tak. No a tak jsem si to zkusil. No. Nechutný, co? No tak sedíme tady, protože jsme se vrátil. Že? No. No. A co jste dělal ty dva roky? Co jste byl mimo? Velice, tak jsem tak sbíral nějaký bylinky různě, no tak chodil jsem s papírem do sběrného dvoru a tak dále. Jasně. No ne, tak věnoval jsem se divadlu zpátky a těm dětem trochu, no, protože oni hrozně rychle rostou, tak jsem si říkal, že jako dokud ještě mě chtějí a potřebují, tak tam budu pro ně, no tak to jsem dělal. Tak vy to máte asi u dětí dobrý, ne tím, že děláte ty dětské kanály a tak dále. Jo, ale oni na to nekoukají, ty moje děti, protože pro ně to je pomalý, to je studio kamarád, rozumíte? Na to koukáme my, jako my pamětníci, ale ty děti, jasně, to dívali se, když mi bylo to takhle, že to všechno jako ustřihaný, pixarový, přepálený a my jedeme poctivý prostě juhelnáky. No, tak rozumíte, tak to je pak těž, jako... Těž. Pro koho to v tom případě děláte? Já to dám pro sebe. Jo, takhle. Jak to se jmenuje ta postava, co tam... Ne, to já nedělám tohle, to bych si nedělal, to já o tajirák dělám, no, ale tohle. Vy má taky já mám triskomyšáka. Triskomyšáka. Brutálně překoplej, dobrý. Ale furt naštěstí jako pomalej teda. A na neštěstí pro ty moje děti, protože ty opravdu jako je to... Oni u toho a lezou různě a stíhají spoustu věcí. Takže já to fakt jako dělám si to sám pro sebe. To je krásný, že do práce zahrát triskomyšáka. Ale to je dobrý totiž. Já si no jaký triskomyšák? No ne, ale to bylo začátek, když tam přijdete, protože tam je furt ta dekorace, že toho Stanislava Holího, nádherná. Já tam přišel poprvé, já málem fakt plakal jako blahem, to je před 12-15 lety. A já tam přišel a tam seděl ten otajirák Jirka Lábus a teď oni to mluvili, ty figuríny. A já jsem říkal, ježiš, oni tady fakt jsou normálně, jako naživo, to je skvělý. A teď byl nějaký zvukař, který byl takový spokojený asi po obědě a říkal, no. Já říkám, on si čte noviny, ten Jirka Lábus, on si tam čet noviny, ten Jirka Lábus. A on mi říká, a za chvilku spadne. Já jsem říkal, jak spadne z té židle. A Jirka opravdu jako zaklopil oči, málem se mu švihnul dozadu. A takhle my to děláme 20 let tady. Je to, jako... No to je nádherný. Tak to a vy jste do toho vplul jako triskomyšák? Já do toho vplul, no. A co teda vaše děti sledují, když jako...
Tak předpokládám, už to nejde na internetu, ne? Sleduju ty Pixarovky od některých, jsou chytrý, že scenaristicky jsou perfektní, ale je to jako trochu pro větší, takže teď jsme konečně zakotvili a jedeme jako Miyazakiho všechny ty krásné jako pohádky asijský a to je skvělý, to je super. Ale už jsme to netrefili, už je to jako pozdě trochu, protože Maťovi je 9, Roze 5, takže musíme vždycky jako střelit někam mezi. Mm-hmm. Jo. Ale teď jsme dávali 2 roky prázdnin teda a to je dobrý. Pamatujete si to? Čekaj, jo, tady myslíte, tohle to ne tu koronu, jo? Korona krize. Ne. To je fakt vzhůru na palubu dálky volají. To není pomalý. No to je dobrodružný hlavně. Je to jo, ale... Ale má to brutálně blbej dubbing, teda já nevím, jestli... Fakt to si puste, já to miloval jako dítě, ale to je tragédie, teda jako opravdu to... To asi to nebudu kazit, to asi to nechám ve vzpomínkách možná. To je opravdu, já jsem takhle... To je strašně, ale takhle si pamatuju, že jsem viděl nějaký erotický filmy, takový jako... S blbým dubbingem? No. S tímhle tím dubbingem prostě po jídle takový, jo, unavený, že to... No, a takhle to je celý nadabovat. Jako je to fakt jízda. Jako skočí na vás 80 a takový jako ty lehtivý 90 trochu. To jako... Na ty erotické filmy by se možná podíval s tím dubbingem, to bych prověřil. My jsme měli v Chebu právě jsme měli takový bratry Palečky. Bratři Palečko vypadali jak ten Jonák z Discolandu Silvia. Byli 2 takový a ty dubovali právě tyhle ty věci všechny. Byli náramní. Právě jsem pár takových videokazet dostal. Jako všechny hlasy dubovali, jo? No, všechno. Ano, jo, Bena Hura, jako velkou filmy a B2, opravdu. A oni ještě měli, oni byli dvojčata a ještě měli úplně stejný ty hlasy, takže... Podle mě oni kecali, že tam byli 2 vždycky. Podle mě to dělal vždycky jeden a druhý byl někde venku, že pak přišel. No, tak to byly takový dřevní doby. No. Takhle byste na tom se vyrůstal, na reklodabingu? Tak co dělat ano, v Chebu, že jo? Ano, co dělat v Chebu? Jako když si v tom malém městě projdete všechny ty subkultury, jako kterých tam moc není, jo. Chodíte do rokáče prostě s prostitutkama, pak jezdíte na skateboardu chvilku. Moment, to mě zaujalo. No, já jsem měl oblíbenou takovou Angie, to byla chytrá holka. Já doufám, že žije ještě, ale to byla... Tak co jste bylo, spolu řešili? Mě bylo 15, já jsem měl prostě Lenyho Kravice na triku a ona byla smutná taková. Ona byla smutná. Yeah. A já jsem jako si s ní rád povídal v tom rokáči, no. Protože ona... Já samozřejmě jsem s ní nic neměl. To byly odstrašující případy. Ty lidi vypadali jako brutálně. Kubo, fakt to, jako to bys nedal ani ty, hele. Fakt jako... Zapomněl. Ale to ono si tak říkalo. A to fakt byla chytrá holka, jako studovaná a pak teda ulítla na drogách jako brutálním způsobem. Tak pro nás byl takový odstrašující případ. My jsme byli takový jako skateboardisti jako s marihuanovým jointem a tam jsme jako skončili. No a pak byl šachový klub jako, a pak byly takový všechny ty subkultury, diskoteka a tak dále. A jenom, že jste říkal, co v tom Chebu. Já vím, takže jako moment. Nic, že jo. No. Ne, takže to chápu. Nic. Takže... Jako skejťák, no. Co si v rokáči povídá s prostitutkou. No, pak taky normálně. A pak jde hrát šachy. Pak jsem chodil na diskotéky normálně, prostě jako se zlatým řetězem kolem krku s rolákem a s filama, s botama. No jo, tady pamětnice. Všechno normálně bylo. Jako fakt všechno. Jako Two Unlimited byly prostě... Bylo boží. Všechno. Bylo, a pak najednou už nechci Two Unlimited. A byly najednou. A byli Red Hot Chili Peppers. To byla revolta. Byli velký. Mm. A takhle, fakt jsem to takhle jako prostřídal do toho táta, furt Beatles doma, furt to valil, že do toho jako klasickou hudbu. A já potřeboval i nudy. Ale nebylo kudy. Byl to chep. Byl to chep. Byl začátek 90. No 90. byly krutý. V Chebu musel být obzvlášť. No ale vy jste chtěl studovat architekt. Takhle, vy máte stavební průmyslovku. Mám tu, no, já mám tu stavárnu. Kolego. Máte taky? Mm. Fakt jo, střední. Mm. Mm. Libovka, co? Mm. To je Libovka. A je to tady tady já mám za rohem ve Zborovský, no. Máte tam něco? Že by tam byla plaketa, tam jako tady studoval největší tady debil. Toho doufám, že se dočkám. To je dobrý. Jenom jeden student byl horší než já, ten ještě u maturity říkal cement místo cement. Dneska má divadlo bez Rába no a jmenuje se Karel Hezmánek. To je pravda. Takže vy taky, co? Pozemní stavělství, nebo se stavělství? Pozemní, ekologické. Pozemní, no jo. To byla taková finta ekologické, ale to nemělo s ekologií nic společného. Ne, to ale bylo to krásná škola. No a vy jste chtěli na architekturu, jste se v toho chtěl zdržet? Chtěl, no, protože to byla moje taková brigáda na té střední škole, nebo vlastně už jako odmala, protože táta projektoval, tak já jezdil s ním, tak jsem objel jako celý ten region Západočeský s ním a jsem zaměřoval a pak jsem jako maloval ty výkresy a...
tiskli jsme jako na velkých tiskárnách ještě s vývojkou, si pamatuju tu vůni. No já to chtěl dělat, mě to bavilo. Jak měl jsem fakt vztah jako k prostoru, jako k takovýmu. A tak si to ale plním trochu tím, v tom divadle, malinko. Dobře, tak co se zvrtlo, že jste nešel na architekturu? To je právě to, vás že to nikdo neví. Já stále čtu stavební průmyslovka, no. Pak jdete Karlovkou, tam je Damu, říkáte, podívám se, najednou jste na příjmačkách, najednou jste přijatej. No. Potom myslím, že nechat Kohák jenom zdát. Ten sedmkrát. Hele, ale furt jako nechápu. To je takový nějaký. Já si, moje babička, která zemřela teda velmi brzo, mě byly 4 roky, tak ona učila dramaťák na Chebské lidové škole umění. Jo. Uh-huh. Já tam nechodil samozřejmě. Ale jako dítě si pamatuju, že jsem jí furt vraždil takovým tím dřevěným otvírákem na dopisy a ona furt musela být princezna. To si pamatuju, že furt jí sedím na klíně a furt jí morduju a pak z toho draka vždycky přešaltuju na toho prince, že jako vysvobodím, jo. A tak jsem si řekl, já to zkusím, že my jsme jezdívali totiž, to bylo jako dobrý období, čas od času do pražských divadel, takovým sběrným autobusem, jo. Jako celý Cheb se takhle odjeli. Celý Cheb jsme odjeli prostě se podívat do Vinohrad na představení. No a já vím, že tehda otvíral ročník právě otvírali ročník pedagogové Jana Hlaváčová, Sváťa Skopal, Petr Kostka. Já jsem říkal, hele, mě to zajímá, jaký oni jsou. Jestli jako jsou fajn nebo ne. Jste chtěl podepsat fotku a šel jste studovat domů? Já jsem chtěl vidět, jaký jsou a do toho jsem si říkal, že možná nějaký jako kašpar nebo nějaká hravost ve mně je. Říkal, to zkusím. No a ono to klaplo. A já myslím, že by to fakt člověk jako už jako neudělal. No moment, ale tak tam jsou přijímačky, no, na který musíte něco umět. Jo, tak to se naučíte. No, tak jo, to jste se naučil, nešel jste kolem. Ne, tak se naučíte monolog, písničku. No, se naučit dáte, písničku a monolog. Ježišmarja, tak jsme lidi, ne? Snad, tak jako, no, to jako kdo? A ty si počkej, jsi dělal přijímač? Nedělal jsi fakt, jo. No a nepřijali ho. No ale podívejte, kde je ona, kde jsem já, že jo. No tak jde z hlavní role do hlavní, no. Má asi 17 filmů, 16 pořadů, že jo. No. A já 3D. 3D? 3D? Ve 3D už? 3D. Ne, 3D jsem říkal. 3D. No tak to je přirozený talent, že? No tak, ale vy jste to teda vystudoval? No. Přijali vás? Dobrý. Přijali mě, no. A pak jsem to jako začal dělat. Teď se mě někdo právě ptal, když jsem se rozhodl, že to budu dělat. Tak asi tak v těch 25 jsem řekl, hele, tak to asi jako dělám. Já to asi dělám. Jo, rozhodl jste se být hercem, když jste to vystudoval. No. No protože stejně pak je to jako o těch lidech, že se dostanete prostě do divadla nebo mezi lidi, kteří jsou jako fajn, anebo jsou idioti, no. Tak když se máte štěstí a dostanete se mezi lidi, kteří jsou trochu fajn a vy taky nejste úplně idiot, tak to jako funguje a říkáte si, tak spolu prožíváme nějaký jako pěkný období a tím produktem toho kamarádství nebo toho jako společného pobytu je jako nějaký představení třeba, který je jako dobrý. Jo, no, ale vám se i povedla i ten ta druhá strana, vím, že vy jste zkoušel v Národním divadle. A nedoskoušel. Nedoskoušel. No, nedoskoušel. Jste říkali, tam byli nějaký idioti sami. Tam se nedalo zkoušet. To no, prostě jasně. Bylo, fakt to bylo divný. To bylo ve druháku a byla to režie maďarské režisérky Enike Eseny, která byla jako taková hodně mužná. Mm-hmm. A ona všechno furt jako předehrávala. Já jsem říkal, hele, já nemůžu tohle to dělat. A ona měla takovýho Laciho. Laci byl takový její mediátor. On jako tlumil ty nárazy vždycky. To je takový airbag, jako jo. Takže ona vždycky, maďarská, nantan, štandan, trundantan. A Laci vždycky, víš, že ona Enike, že povedá, že aby to byl taky mekčí, jo. A on to jako vždycky ředil trošičku. Já jsem říkal, hele, já to ale nemůžu dělat, protože mi furt jako říkají, co mám dělat. Jestli tohle to je hres, já jdu domů. Tak jsem šel domů. No. Z Národního divadla. No tak šel jsem napřed za panem Kovalčukem. Jo, tak jdu domů. Že jdu domů. No. A pak jsem říkal, tohle, jestli to je takhle jako nepříjemný to hrství, tak to já nebudu dělat. No a pak mě adoptovali čtvrťáci na Damu a ty říkali, ty jsi kopl Národní divadlo jako do zadku, jo, jsi hustej, pojď. Tak jsem šel. A šel jste učit? Ne. Šel jsem s nima tehdy jako doceletný právě. Do divadelního spolku Kašpar, kde jsem jako 20 let vlastně, nebo 19 byl. Takže pak se to jako obrátilo. Je to vždycky fakt o těch lidech, no. Pokud to teda není tak, že to vysloveně chcete dělat a víte, že jako, že nic jiného než tohle. Jasně. To já jsem jako neměl. Učitele, jste i učil na Damu? To taky, no. Co jste ty lidi učil? Nebo takhle, je někdo, kdo může říkat, mě učil pan Marek Němec? Všechno, co umím, jsem se naučil, jo? No všechno ne, ale můžou to říkat, no. Jako jeden ročník je takový už jako fajn. Pár lidí je v Národním divadle, někdo je v Dlouhý, teď jako třeba jako kolegyně. Je teď, moje studentka je kolegyně, no tak to je taková jako sranda, no. Ale pak,
Já nevím, co budeme povídat o té damu teda. Ne, nevím, jako zaujalo, co jste ty lidi snažil. Takhle, vás damu bavila? Mě damu bavila, ale spíš než jako to studium, že tam musí stávat hrozně brzo. A to není dobrý. Jako na damu se musí stávat brzo. A vidíš, to, člověk chce být dlouho v restauraci večer. A tak jako nevstává brzo. Takže nechodí na ty přednášky, anebo když tam přijde, tam spí. A nebo když jsou pohybový, tak se něco zlomí. Jo. Takže to pamatuju, klauzury, já byl furt, jsem měl něco jako v gipsu nebo v zinkoklihu. Ale bavilo mě, jako bavil mě ten svět. Prostě z toho Chebu přijet sem do světa jako velkých hráčů, divadla, jako literatury. To mě bavilo, já jsem to fakt nasával jak houba. Protože já jsem byl komín dvouprůduchový, volně stojící, namaluj, že jo? Ano. Co si budeme? A najednou... Jsi udělal špatně. Že jo, to je fakt to. A najednou prostě to byly věci jako úplně z jiného ranku. Že nemám tu rodinnou minulost, tam není jako nikdo, kdo by se věnoval divadlu, jo. Takže pro mě to fakt byl jako nový svět a bylo to skvělý. No tak to věřím. Navíc Chebu do Prahy, to muselo být plno zážitku. Jo, byla to dlouhá cesta. Byla to dlouhá cesta. 4 hodiny. No a tady pak musel být veselý život. Byl, no. Byl. To byl veselý život. Než jste se naučil všechny ty role. No ale vy jste potom začal i režírovat, pro jistotu. Jo. Jo, jo. A co pak? No co pak, no tak... No tak, hele, tak je to jako ta nejzábavnější, myslím, jako záležitost, kterou člověk toho divadla může dělat. Že vlastně děláte dobrý výkony jako s lidma, no, z lidí, že jim umožňujete, aby jako byli dobrý. Tak to je fakt hezký. Předehráváte hercu? Jo, někdy jo, ale nechci, aby to dělali tak. Ale si pamatuju, jsme na tý damu. Jana Hlaváčová nás prostě učila nějakou českou klasiku, jo. A teď ty Mariši a tyhle ty velký tituly, kde jsou ty chlapy, jako kluci a ty ženský, opravdu je to... Genderově to nikam neklouže, je to prostě chlapa ženská. A ona... My jsme se snažili být jako chlapi, jak jsme vždycky vstoupili do místnosti a řekli jsme, tož pojď, duša moja dokola. A nic, že jo, samozřejmě, prostě to úplně vymalováno. A do toho přišla ta Jana Hlaváčová a ona si prostě stoupla a to udělala. A ona byla chlap v ten moment. My jsme si říkali, hele, to je dobrý, protože ona nám ukazuje, jak moc energie tomu člověk jako může dát a věnovat. Takže já jsem si tohle pamatoval, když jsem šel učit na tu školu a říkal jsem, já budu učit, jako, nebo si budu snažit předat jako energii, se kterou se to dá dělat. No. A to jsem dělal. Takže, když se předával energii. No, že to souvisí s tím předehráváním, že vlastně člověk ukáže, jak moc člověk může říct jako ne, že to může být jako velký ne. Protože člověk má pocit, že řekne jako ne. A je to. A velký ne? To je jako pak velký ne. Já to tady nebudu... No klidně můžete. To udělám. Udělejte velký ne? Prostě ne. Jo, takhle. To bylo velký ne? No, taký velký ne. Jo, takhle. Pak jsou i větší ne, samozřejmě, že jo. A to já jsem to viděl, tam je takový monitor, to je nablízko, to nebudu dělat. To pak... Víš, neumíš říct ne, hele, a pak neumíš se dostat na damu. Od nauč se říkat ne. Hele, ale už se... To jediné ti nesluší. Ale už jsme pěkně uklimbali, já myslím, že už jsou hodné. Ne, my naopak posloucháme jako pěny tady. To je bohatý život. Je to pěkný. Je to takový normální právě, no. Tak hezký. Ten život váš. No, já mi přijde vždycky jako normální. No a tak, ale nemůžete si ani stěžovat na ty role, jste říkal, že pan Kohák jde z role do role. Vy jste se hrál, já jsem počítal asi 5 kapitánů. Taky takový specialista na kapitány, že jo? Ty detektivy? No. No hodnost máte většinou kapitán, ne? No jo, no, protože tam je vždycky Ivan Trojan, ten je vejš, no. Jasně, no, tak... To musíme počkat ještě chvíli. No. Až půjde do penze. Až půjde do penze, přesně tak. Emeritní. No, tak jo. No, já nevím, co na to mám říct, prostě. No, že jakože vás furt obsazou... Co jste chtěl být v dětství? Kapitán? Ne, popelář. Popelář jste chtěl být? Fakt jsem chtěl být. No to pan Kohák ne. Ale jsem zase, no. Ale zase. Vypadáš tak. A co, jako v Chebu nějak vás nějak inspirovali popeláři, že jezdili na tom stupátku? No právě, no. No jasně, to je takový klukovský sen. Jasně. A krom toho? Je to takový windsurfing vlastně to byl. Skvělý. Jsem v životě neslyšel ještě. No, to windsurfing normálně. Prostě surfujete. Jo, takhle. Čekáte, co to hodí, to už nic nehodí. No ne, přemýšlím, jak vás napadnul v Chebu windsurfing. Tak to vidíte, je něco barevného, prostě je to oranžový, krásný, že? Je to velký auto prostě. Tak a na tom stojí chlapi a ty se toho drží, jako kdyby se narodili s tím vozem v té ruce. Je to prostě dobrý. Ale zase to se brzo stává. Vstává? No. Jo. No ale to u té televize taky vlastně, no. Tak teď to je jedno. Tak já teď vstávám taky hold brzo, no. Tak to už je fuk.
Já jsem to tehdy nedomyslel. Mě bylo podle mě tak 6-7. To vstávání to pro mě nehrálo roli tenkrát. Já jsem to držel až do 6-7. No, ten popelář. To přišel doktor právě. A to se mi nebylo... Takhle to bylo až ze dne na den. Pak, že si musím mít ruce zase, tak to mě nebavilo, že kvůli tomu mytí těch rukou. Fakt si pamatuju, že jsem říkal, nechci si mít ruce, prostě. Musím kašlu na to. Nebudu doktor. Nebudete doktor, no? Ne, já myslím, že je lepší být režisérem. Navíc vy to máte tak krásně doma udělaný, že vaše přítelkyně nebo už paní? Je to paní. Už jste paní. Je to žena, no. No už to, a tak trvalo vám to teda s tou svatbou, ne? No, tak jsme takový jako trpěliví, no. Oba dva. A my se do těch věcí moc jako neženeme. Říkáme si, že to prostě přijde, až nám bude trapný říkat furt moje holka, bude nám 45, jo. On tady můj kluk, jako tak to už jsme si říkali, že tak to je ten čas, kdy asi máme to postoupit do dalšího levelu. Jak moc jste byli trpěliví? Jako časově? No. 9 let. No. To musíte prověřit prostě zleva zprava. Pes, děti, všechno to musí, no. Jo, takhle, vy jste si nejdřív pořídili děti, psa a no. Prověřovali jste, jestli to bude fungovat manželsky. Nejdřív psa. Jo, no, dělají lidi chybu, nejdřív si pořídí děti, to je proto. No, všechno jsme to, ale fakt jsme jako v tomhle pomalí. Ale je fakt, že zase na druhou stranu, kdyby možná jako naše rodiny byly normálně jako plný fungující a naši nebyly jako rozvedený všichni, tak by člověk měl jako větší odvahu, jo, jako ty perutě chopit, jako a říct si, tak jako jdeme. Ale tak jsme tak jako otáleli, no, trošku. Ale zase to bylo dobrý potom. To by byla krásná svatba. Taková fakt jako... Jasně, tak děti mohly za družičku, že? No, jasný, no, fakt. Děti těsně teda před maturitou, nebo tak nějak? No. Já teď nebudu... Teda bych vzpomínal, to by... Tady všichni dneska vzpomínali na svatbu. Někteří i na rozvod. Jedna teda jenom. No ne, ale já jsem chtěl říct, že vaše paní vám dělá teda dramaturgyni. Když režírujete. Ona mi dělá hlavně tu paní, ale... To nevím, jak to máte rozdělený. Já jí jako někdy teda řekl, udělej dramaturgině. To, jako, jde, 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 to je předehra, co? Já bych udělal takhle, bych udělal tu dramaturgině. Ale měl ono, jsem pocit, ale, že už znám všechno, ale teda ale ono, na dramaturgině si hrát. A ono to zní jako bachyně, ono to je divný slovo, prostě dramaturgině. To je to jako dramaturg divadelní, no, to je pravda. S tou bachyní se to nevylepšilo teda. Teď jsem si to představil. No a i svině je v tom trošičku, no. Řeknete dramaturgině. Není to pěkný slovo, myslím. Zvukomalebně teda ne. Ne, není, no. Jo, to influencerka to zní líp. Tak jako no, ale to musíte umět vyslovit, že jo, jako tak vzhledem jako vy. Ne, nemůžete říkat Já jsem to trénoval, protože jsem to slyšel, jak to tam Agáta říká, tak já to trénoval. Teď to umím. Influencerka. Cerka. Vy jste to byli tady. Agáta, cože seš? No, influencerka. No a takže tu dramaturgyni to máte jak ty hry domácí? No jak jako, ženo, udělej mi dramaturgyni. Tak s bramborovou kaší. Ano. Já teda myslel, děti jsou babičky, ale dobře. Já tak vím, že vám dělala dramaturgyni v nějakým, když se rešilo. My jsme to zkusili, ano, samozřejmě jsme to zkusili, ale já jsem se teda toho hrozně dlouho bál, protože jsem si říkal, že ona je takový invazivní dramaturg, takový spíš asistent režie, že má tendenci hodně jako mluvit do toho, jak se ty postavy mají jako čapnout a já zase si to dělám jako rád po svým, jo, trošku. Mm-hmm. Tak jsem si říkal, to bude blbý, ty bláho. To bude... To fakt nebude uvařeno prostě večer. Jo, takhle jste to bral. Ne, jakože já neuvařím, že já vařím. A pak jsem si jako řekl, tak pojďme to zkusit. Tak jsme to zkusili a museli jsme si dávat teda velký pozor na to, aby to nebyl rodinný podnik, jo. Mm-hmm. Takový to, že a teď jako manželé Kája a Vája přišli si tady jako režírovat. To jsme jako nechtěli, aby to bylo. To je jako blbý. No to zavání jakou patologií. Tak jsme byli jako ostrý na sebe. Ale dali jsme to, vlastně jsme se příjemně překvapili, že jsme jako hrozně dobrý i v této rovině. Pro sebe. A brali jste se radši až potom, jo? Teď abych nekecal. Ne. Ne, to už jste. Předtím právě. Vy jste riskovali rozvod, jestli to správně chápu. Jo, ale to riskujete každý den, víceméně. Prostě to je jako dobrý, to musí být takový jako živý pořád. A už tím, že vlastně do toho jdete, ne, do toho manželství, tak jako riskujete, to už jako když se narodíte, riskujete smrt. No, tak. Jo, takhle, to mě napadlo. Když to třeba není vaše rozhodnutí. Ale ta svatba byla teda. Jo, takhle. Jo, takže takhle riskujete od prvního okamžiku. Jo, mám to rád. Máte to rád. No. No ještě, takže budete dál s manželkou spolupracovat? Bude vám dál dělat dramaturgii nebo se bude starat radši o děti a vařit? Ne, já bych rád, ona má fakt dobrý čuch.
To ještě neměla na koronu. Na ty divadelní kusy. Neměla. No. Ale já bych fakt rád, no. Tak máme takový divadílko svoje, malý, monologický. Já vás nechávám monologicky vyhovořit. Na Letný. Ne, já právě si... Ve věži. Fakt, vy jste tam byl. Sláplý. No, tak tam a tam prostě tam jako se hodláme realizovat nějak takhle umělecky. No tak uvidíme, jestli to bude a kdy to pustěj a jestli to vůbec pustěj a jestli bude materiál, no. Ale teď je to všechno takový, hodně, tak jakože nevíme. A tak, že kdyby to pustili, co připravujete? Takže děkuji za tuhle otázku. Ano, to připravujeme, si... připravujeme... Jestli to mi tady napsal, tak já co jsem... Ne, připravujeme 2-3 jako fakt pěkný tituly. No, tak a já nevím, to se budu nudit, jako je takový dramatik, Will Eno se jmenuje, skvělej, americký, jo. Nebo Eno, můžeme mu říkat, no. A já jsem jako od něj něco dělal v Ungeltu a taky v Plzni a teď mám od něj 2 krásný monology, jeden budu dělat Láďa Hampl, jestli ještě se bude živit divadlem dál, a druhý Vašek Vašák z divadla Na zábradlí. No a pak Ondra Rychlý ještě bude dělat, ale to já zase jako se chystám dramatizovat jednu krásnou věc od Leonida Andrejeva a už je nuda, co? No, tak mluvíte o divadle, no. Já jsem to věděl, a já vám dám, počkejte. Tak, Hrdku mluvte o divadle, musíte zakončit něčím vtipným. To jsem na vás zvědavej. No, tam vždycky něčím to pošpiňte trošku, podupejte to něčím a bude. Ale tak to je další věc, jmenuje se to Fixní idea. A tak to jsou 3 takový jako pěkný tituly. Hele, já fakt, jak to říct, no, jako něco zábavného, jako o životě, nebo to já nedám. No, můžete to nějak shrnout, nějaký závěrečný moto, životní, moudro? Kolikže vám je? No, tady. To je konec už? Ne, tak se jenom to záleží na vás. No, chtěl jsem vědět, co tak jako děláte, jakoby, víte, co, na co se můžeme těšit. No, tak na tyhle 3 kusy se můžeme těšit, jo. No, tak já vám popřeju, ať vám brzo otevřou divadla. Je to hotový už, jo. Je to hotový. Skvělý. Marek Němec. Je to dalý. Děkuji. Je tady pár lidí, kteří by v tom chtěli se bát na záděru.